Já jsem Rundárka, vítám vás u další recenze na LEGO Star Wars. Dneska tu mám TIE Interceptor, který vyšel na 25. výročí LEGO Star Wars. A je to ke všemu zmenšení na toho, co vyšel na den Star Wars. I tehdy jsem taky dělal i na X-Wing Luka Skywalkera recenzi, který vlastně taky zmenšení na toho, co vyšel minulý rok na den Star Wars, a ke všemu to bylo na 40. výročí návratu Jedi. Jinak ta Interceptor je docela zajímavý, že ještě se mi zdá lepší než normální stíhačka TIE, což tedy to okno ani už nevím, kde jsem ho třeba naposled viděl s tím prvkem. Jinak zajímavý celkově s těma 4 křídlama, jak to má nakloněný na každý jinou stranu ze 4 a na každém je ke všemu jedno dělo. Zvláště tedy, když se i může lépe vyhnout, tak když se vlastně protočí, jestli to dobře vidíte. No, je to celkově dobrý tento model tohoto Interceptoru. A asi pro tohleto recenzi to bude všechno a uvidíme se u další. Mějte se a čau!